Ahoj, zdravíme vás, krásného květnového dne. Všechno kvete, svítí sluníčko, je nádherně. A my jsme říkali, že vás pozdravíme a ukážeme vám, co se u nás děje. A vidíte, že jediná taková vada toho všeho jsou mouchy, takže naši kluci už mají masky, aby vlastně jim mouchy nešly do oušek a do očiček, takže jsou spokojení. A co by to byl první květen bez polibku pod rozkvetlým stromem, nejlépe rozkvetnou třešní? Tak jsme minulý víkend vyrazili hledat strom, protože kousek od stáje máme krásný třešňový sad, kde víme, že je spoustu stromů. Tak jsme se byli podívat, jestli stromy kvetou, a kvetly. No a my jsme si udělali takovou generálku, že tam zajedeme vlastně dneska a uděláme to znova. Jenomže Korvínek se nám kopl do nožičky a tak jsme museli plány změnit. Jdeme na procházky, paseme a užíváme si prostě volna a krásného času s koňma. Prostě i to k tomu patří, takový ty provozní záležitosti, že buď se koně naočkují, musí prostě chvilku být v klidu, nebo třeba přijede kovář, taky ten kuň druhý den by měl být v klidu. Teď se na jaře budou koně odčervovat, taky by se neměli spotit. Takže vlastně to, že nemůžete na tom koni jezdit, je poměrně běžná záležitost, ať už je to prostě nějaký odpočinky po očkování, nebo třeba i to, že se někde třeba kopne, nebo prostě se někde kluci poškárlí, takže to k tomu patří. Ostříkali jsme mu nožičku a protože bylo hodně sucho, tak jsme využili toho, že jsme mu stříkali nohu vlastně na trávě ve výběhu, zároveň jsme vlastně ten výběh pokropili. No a protože Mango prostě musí být u všeho, takže jsme ostřikovali jsme nohy i Mangovi, tak jsme spojili příjemné a užitečné, protože koně mají teďka suchý kopita, protože je hodně sucho. A tak jsme Korvínkovi umyli nožičku a oběma jsme nastříkali kopítka. No a my pořád vlastně hledáme nové cesty, protože tady kolem naší stáje je spoustu krásných cest, ale jak to člověk nezná, tak samozřejmě hledáme. A my jsme vyrazili vlastně hledat novou trasu, takže jsme jeli známou trasou přes vesnici, pak jsme vlastně jeli po polích, po loukách a šli jsme hledat takový veliký třešňový sad, který jsme teda nakonec našli. Byla to krásná, dlouhá cesta, takže jsme byli venku asi 2,5 hodiny, protože určitě jste si všimli, že my vždycky slezeme, necháme koně napást, chvilku si odpočineme, nasedneme, zase jedeme zpátky. No a když jsme vlastně na tu cestu dojeli, tak jsme našli krásný rozkvětlý strom. No a chtěli jsme se políbit, tak jsme se políbili, koně stáli za náma a co se nestalo, oni se nám do toho stromu pustili, takže když jsem viděla po tomto video, jak se líbáme a za náma koně prostě ožírají strom, tak jsme se museli smát, ale prostě máme aspoň takový zážitek dobrý. No a dneska to uděláme soukromí, bez koní, prostě se políbíme pod rozkvetlým stromem. Teď jsme to akorát chytli, že vlastně třešně kvetou, takže nám neodkvetly, nezmrzly, takže se nám to letos povede a moc se na to těšíme a užijeme si krásný prostě první květnový den spolu s Petrem. A určitě i s koňma, ale tam s nima budeme jenom na procházku. No a když jsme se vraceli z té výšky, z toho třešňového sadu, tak jsme se vraceli poměrně známou cestou. A byli jsme hodně překvapení, protože tam pán, který tam má políčko, tak si tam vlastně udělal oplocení toho políčka takovýma páskama. No a jak byl vítr a hodně foukalo, tak ty pásky vydávaly takový zvláštní prostě zvuky. A naši koně se tomu teda strašně divili, Korvínek se hodně bál. A já mám Manga vždycky po cestě zpátky jenom na vodítku, dám mu uzdečku. A i přesto jsme prostě k tomu šli blízko, koně se na to podívali, pokoukali, aby věděli, že jim to neublíží, a pak jsme vlastně šli domů. Takže jsme potkali i takové překážky. A vlastně na cestě kdykoliv můžete cokoliv potkat, ať už jsou to prostě nečekané igelity někde,
lidi mají přikrytý plachtou třeba zemědělský stroj nebo auto, nebo třeba kus nějaké slámy, který mají prostě před domem. Takže pořád je potřeba být ve střehu a kdykoliv se vám může stát, že se ku něčeho prostě lehne nebo spíš se diví, takže je necháme se na to podívat a prostě zase jdeme domů a koně už potom příště většinou jsou v klidu. Tak. No a my se s váma loučíme, mějte krásné jaro, užijte si první květen, ať už se svýma čtyřnohýma miláčkama, nebo dvounohýma miláčkama, anebo se všema dohromady, tak jako my si užíváme. A můžete se těšit zase na další video. Takže sledujte nás, máme videa i na YouTube, na Instagramu, na Facebooku, budeme rádi za odběr a like a mějte se krásně. Zdravíme vás, Petr Jaru. Ahoj.